EA Sports. It's in the game. Takže čau lidi, moje jméno je Marad.cz, a.k.a. Marad.cz a vítejte u tady toho speciálního videa, které je, jak můžete vidět, z FIFA 15 Ultimate Team. A bude to odevírání pytlíčku, mám 35 000 ušetřených a tady mám ještě vyhratý jeden pytlíček, Jumbo Gold Pack. A já si myslím, že jsme se o tom mohli pustit a odevřeme si rovnou ten Jumbo Gold Pack a jdeme na to. Takže open. A jdeme na to. Jdeme na to. Ježíš, co jsme to dostali. Nějakýho Niemanda. No. Hej, tak to jsem teda čekal, že budou lepší hráči, no. Co dalo čekat, že jo, tak je to pytlíček zadarmo. No, tak nevadí, máme tady ještě 35 tisíc, takže si to všechno uložíme. A budeme teda na odvírání dál. Takže koupíme si tady ten Premium Gold Pack, jdeme na to. Co tam bude, prosím, ať třeba na... Oh, wow, dva hráči, Matuidi, quarterback a Bentner s Borussia Dortmund, nádhera, super, úplně první, super pitlíček. Tak to je hodně nice. Chtěl říct, tyjo, kdyby tam byl třeba Ronaldo, což se mě nepoštěstí, ale tak jako můžeme to zkusit. Jdeme na druhý pitlíček, na třetí pitlíček pořadí. A tady máme nějakého Castrola, vole. Jak se jmenuje? Castro, no to je jedno. Tady je nějaký, co to je, trenér na brankáře, zase nic moc. Ale jsou tady hodně ty fitnessy, já jich mám teda přes 60, ale hodí se to, takže si to zase uložíme. Máme tady ještě na dva pitlíčky. Takže jdeme na čtvrtý pitlíček. Tak ho tady máme. Kdo to je? Je zlatý, je to 80, quarter attack mid, Douglas Costa. No, vůbec nevím, kdo to je, ale určitě ho prodáme, protože quarter attack mid mám Mertense. A ten je mnohem lepší, ale tak zatím to není zas tak hrozný, docela dobrý pitlíček. A jdeme na poslední pitlíček, na něj si něco speciálního zapnu. Připravte se. Už to jede, už jede to točo. A koupíme si poslední pitlíček. Prosím, ať jdeme něco dobrýho. Wow, nějaká 83. Wow, docela dobrý pitlíček to byl. No, tady máme ještě nějaký ty fitnessy. No, já si myslím, že kdybychom teďka prodali pár hráčů, takže si můžeme koupit ještě jeden pitlíček. Takže to tady prodáme pár hráčů. Který jsou naprosto zbytečný. Ne, tak já to uložím samozřejmě, takhle. Všechno uložíme do toho. Do klubu. A dáme si přesunout takhle webku. To je tíha. Nám blikám něco na nose, to nechceme. A prodáme si pár hráčů, dáme si teda klub. Prodáme si pár hráčů, koupíme si ještě jeden pitlíček. Na který budeme mít, když máme 6000. A doufám, že tam bude ještě něco lepšího, ale zatím dobrý opening, jo, co? No? Takže prodáme tady třeba... Tyjo, máme fakt libový hráče teďka. Tady toho prodáme. Vůbec se s tím nebudu nějak párat. Když mě bude teda trolit FIFA a jo, dobrý. A bude to trošku prodávat rychleji, byl bych opravdu rád. Tak. Jsou hráči, kteří mají 75, prostě to nebudu nechávat, nějaký levý backy. A mi to nemějte za zlý, jo, prostě pro nám hráče. A máme 7900, takže si koupíme poslední pack. Já znovu přehodím pepku. Whoop, pak je v něm style. A půjdeme do storu a koupíme si teda poslední pack za 7500. A já se nebudu koukat. A nekoukám se. Vy to vidíte, protože tam mám webku, takže super. Už se to odevřelo. Prosím, ať tam je něco dobrýho. To si děláte srandu! Tam je Di Maria! Holy shit!
Co to je? Oh my god. Oh. Oh, mám asi infarkt. Oh. Wow, Di Maria. A je tady ještě Arsène Wenger. Wow. Ty krásu, takže tohle... Wow, tak tohle je super. A super úspěšný. Otvírání prostě pytlíčku. Doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte palec nahoru, mně se teda ohromně líbilo. A můžete určitě čekat víc tady těch otvírání pytlíčků. Budu se snažit, já nevím, třeba obden takhle by dát nějaký otvírání pytlíčků. Není to zase tak těžký našetřit tolik peněz. Samozřejmě budu se snažit tam dávat i webku. No a teda u nějakého dalšího otvírání či jiného videa se zase uvidíme. Takže ahoj.